20. února 1948 se stala památným dnem v historii naší lidově demokratické republiky. Ze všech pražských závodů vyšel pracující lid, aby se shromáždil na velkém táboru lidu, který svolala komunistická strana Československa. Ve vládě došlo k hluboké krizi. Ministři tří stran odmítli přijít na řádnou schůzi vlády a podali demisi. Tímto postupem ohrozili národně socialističtí, lidovečtí a slovensko-demokratičtí ministři projednání a uzákonění ústavy a ostatních zákonů ve prospěch pracujícího lidu měst i venkova. Pracující lid z pražských závodů se shromáždil na Staroměstském náměstí, aby rázně odpověděl na pokus zvrátit politický vývoj našeho státu. Předseda vlády Klement Gottwald objasnil shromáždění situaci. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně na základě široké národní fronty, představující všechny vrstvy pracujících ve městech i na venkově. Navrhujeme, aby za odstoupivší ministry byla vláda doplněna novými lidmi, kteří zůstali věrní původnímu duchu Národní fronty, jak se tato vytvářela ve společném boji proti cizáckým vetřelcům a ve vítězné národní revoluce. Věříme, že takových dobrých se podmínek podrokových a demokratických sil ve všech politických stranách a všenárodních organizacích by převzala úkol splnit budovatelský program vlády, obzvláště pokud běží o uskutečnění nové ústavy, zákona o národním pojištění, o nové pozemkové reformě, o daňových úlevách zemědělcům a živnostníkům, a aby provedla svobodné a demokratické volby zákonem stanovené lhůtě. Shromáždění pracujících na Staroměstském náměstí odsoudilo postup odstoupivších ministrů. Žádalo vládu nové národní fronty v čele s Klementem Gottwaldem. Vláda nechtě doplněna poctivými vlastenci ze řad odborářů, odbojových svazů a ostatních celostátních organizací.